ta vláda nikomu neřekla, že to takhle bude a že tady bude systém ETS2 a tak dále. Takže jak se ty domácnosti mají jako nějak racionálně rozhodovat, když tady někdo něco schválí v Bruselu a pak nemá odvahu to jako sdělit na tom domácím trhu. A ty energetické úspory znamenají, že ty poklesy tepla se meziročně opravdu významně dějí, ať už z titulu šetření na stranách odběratelů nebo opravdu masivního zateplení, kterého jsme byli v nedávné minulosti svědkem. Jaké budou ceny tepla letošní nebo příští zimu a jak se cena tepla vůbec určuje? Co čeká český trh teplárenství a jaké výzvy před ním stojí? Právě to se dozvíte v dalším díle energetického podcastu. Mými hosty jsou tentokrát Viktor Kalina, ředitel pro obchod a strategii teplárny Kladno, a pan inženýr Martin Hájek, ředitel výkonného pracoviště Teplárenského sdružení České republiky. Tak pánové, já vás vítám v dalším díle energetického podcastu. Dobrý den. Dobrý den. My si dneska, jak už jsem trošku naťuknul vlastně v těch vašich pozicích, povíme o tom, jak probíhá trh teplárenství, jaký tam jsou možná výzvy, co by lidi mohli čekat. Já možná začnu tak jako od podlahy, to, co zajímá možná nejvíc těch běžných lidí, jaký je vlastně výhled na letošní zimu, že jo? Protože před tou zimou se vždycky ta cena tepla řeší. Loni to bylo takový divoký, řeklo by spoustu lidí. Už je ta situace s teplem trošku uklidněná? Tak já si myslím, že celkově ta situace na těch trzích je jako výrazně klidnější, než byla před tou minulou zimou. Jsou výrazně nižší ceny plynu, jsou nižší ceny třeba toho energetického uhlí, toho černého na světových trzích, klesly ceny elektřiny a tak dále. Takže si myslím, že ta situace je výrazně klidnější, byť to, co se děje na Blízkém východě, zase na druhou stranu hrozí, že by mohla přijít ještě nějaká další případně eskalace. Ale celkově je to výrazně klidnější, máme naplněné zásobníky s plynem na 100% a tak dále. Takže celkově ta situace v té energetice je výrazně klidnější, než byl ten hektický podzim před rokem. Řekli jsme, cena plynu je nižší. Je ta cena plynu ta zásadní surovina nebo taková ta proměna, která se promítá do té ceny tepla? Možná se tam pana Kaliny. Určitě definitivně každá soustava je jiná. Jestli pálíte hnědý uhlí, jestli pálíte zemní plyn, jestli pálíte topný olej, jestli pálíte biomasu, jakou máte technologii, jakou máte síť. Takže každá ta soustava je jiná. To médium základního paliva jednoznačně upravuje potom podmínky dodávky tepla. Zároveň tam hraje velkou roli, v jakém stavu ta technologie je. Jestli to je moderní technologie, jestli to je technologie, která byla historicky dimenzovaná na úplně jiný parametry. To znamená, dneska se tam zásadně negativním způsobem promítá ztrátovost. Takže každá soustava je jiná a i takhle se ty ceny potom kalkulují individuálně na každý soustavě. Ale když vezmeme teda obecně Českou republiku, tak předpokládám... Když vezmeme celou Českou republiku, tak máme zhruba 54% tepla, tak víc než polovinu tepla máme z uhlí a zhruba čtvrtinu tepla máme z plynu. Takže jako z toho úplně globálního pohledu je důležitější, co se děje s uhlím, než co se děje s plynem. Byť samozřejmě na tu část, která má to cenu tepla z plynu, tak při těch dramatických nárůstech, které byly, tak samozřejmě se jich to výrazně dotklo. Jestli má dneska něco naprosto zásadní vliv na cenu tepla, tak je to povolenka. To je nástroj, který musí vlastně emitent skleníkových plynů, adresně oxidu uhličitého, zaplatit, chce-li spálit fosilní palivo, to znamená především hnědý uhlí a zemní plyn. A ta povolenka v poslední době, v posledních několika letech se znásobila a dneska už je to naprosto dominantní položka u těch soustav, které jedou na uhlí, významná položka u těch soustav, které jdou na zemní plyn. K té povolence já se vás možná ještě zeptám, protože vím, že v některých předešlých dílech, když jsme se tady před měsíci, možná už několika lety bavili, tak ty povolenky musely mít jenom ty větší zdroje tepla. Jak to je vlastně dneska plánováno? Už musí mít všechny zdroje tepla povolenky, nebo to jsou opravdu jen ty jako velké teplárny? A tak zatím jsou to jenom ty velké teplárny, ale připravuje se, už je vlastně schválený na evropské úrovni takzvaný systém ETS2, systém emisní obchodování
taksi druhý nebo paralelní, který se bude týkat domácností nebo teda těch malospotřebitelů a dopravy. Bude fungovat trochu jinak, to znamená tu povolenku si nebudou kupovat ty domácnosti, že by si museli nakoupit na svoje emise, nebo nějaký automobilisté, že by si kupoval ty povolenky. Tady v tom případě ty povolenky si budou kupovat i dodavatelé paliv, to znamená ten, kdo bude dodávat naftu na trh, kdo bude dodávat zemní plyn, třeba domácnostem, tak k tomu objemu toho paliva si bude muset nakupovat příslušné množství povolenek. A to samozřejmě potom promítne do té ceny. Už od roku 2025 ten systém by měl fungovat, řekněme, na sucho, to znamená, už se jakoby budou prostě vykazovat ty emise a tak dále, ale ještě se nebude muset vyřazovat ty povolenky, nebude se to platit a od roku 2027 by to mělo být spuštěno už prostě na ostro, včetně těch plateb. A tam samozřejmě dneska je problém, že se velmi těžko dá predikovat, kolik tahle povolenka bude stát. Ona bude mít jinou cenu než ta povolenka v tom stávajícím systému. To bude paralelní, samostatný, úplně systém nepropojený. Takže ta cena může být jiná, ale my dneska vůbec nikdo není vlastně schopen pořádně predikovat, jaká ty odhady se jako obrovským způsobem liší a jako je to dneska věštění z křišťálové koule, když nevíme, jaký vlastně objem emisí tady v tom sektoru je, jaké přesně budou požadavky na jejich snižování a tak dále, ale obecně se ví, že tady ten sektor je ještě výrazně méně pružný, co se týče snižování těch emisí, hlavně protože tam emise z dopravy v České republice i v Evropě dlouhodobě rostou. Teď vlastně bude požadavek, aby velmi rychle klesly. Takže to může samozřejmě tlačit jako výrazným způsobem na tu cenu té povolenky a tím vlastně i na cenu jak teda prostě benzínu a nafty, tak samozřejmě třeba i lokálních topenišť na plyn nebo zejména i na uhlí. Jako si myslím, že zejména ti lidé, kteří topí doma uhlím, tak budou mít jako velký problém s výrazným nárůstem té ceny. Nicméně stejně pro tu představu asi můžeme říct nějaký číslo, jestli se u té povolenky pro ty, řekněme, větší nebo i mnohdy i střední zdroje centrálního zásobování teplem bavíme o cenách povolenky. Aktuálně to malinko kleslo, takže 75, ale naprosto běžně 90 €, tak tady v tom případě ta povolenka bude na poloviční úrovni. Nicméně předpokládám, že pokud třeba dneska někdo řeší nebo nějaký sdružení vlastníků domů, jestli si připojit teda k nějaký jako teplárně nebo jestli si stavět vlastně nevím svůj kotel, nebo tak to je teda něco, kde ta matematika není dneska úplně jednoznačná nebo není vlastně vůbec jednoduchá si to spočítat. Přesně tak, ta neférovost, ty dodávky tepla, jestli z centrálního zdroje, anebo z nějakého lokálního zdroje, to je dlouhodobá záležitost, kterou se centrální teplárny potýkají. A není to otázka jenom těch externalit nákladových, to znamená ty povolenky, ale i externalit legislativních, kde centrální zdroj musí plnit emisní parametry, bezpečnostní parametry, a nevím, jaký další parametry, dneska kybernetická bezpečnost. Ten domácí lokální zdroj to plnit prostě. Já bych tomu ještě řekl jednu podstatnou věc. Tu směrnici, která zavádí ten systém emisního obchodování, vyjednalo české předsednictví v roce 2022, teda loni. Česká republika následně souhlasila s tou směrnicí, my jsme ji jako odsouhlasili, ale těm domácnostem to teďka nikdo neřekl. Jo? Jako ta vláda nikomu neřekla, že to takhle bude a že tady bude systém ETS 2 a tak dále. Takže jak se ty domácnosti mají jako nějak racionálně rozhodovat, když tady někdo něco schválí v Bruselu a pak nemá odvahu to jako sdělit na tom domácím trhu, co teda schválili, jaké to bude mít dopady. Předpokládám, že pak zase bude novinama nebo možná tou veřejností jako probíhat, že se schválilo něco v Bruselu, ale jak vy říkáte, vlastně jsme to schválili. Česká republika má pro, takže fakt nemůžeme říkat, že oni něco schválili v Bruselu. Schválili jsme to taky jako Česká republika v tomto případě. Aha. No, to se teda zeptám, dá se z tohohle trošičku předpokládat jako vývoj obecně jako biznesu třeba tepláren, protože vy jste říkali, jako teďkon jsou ceny stabilní, ale je teda třeba teďkon větší zájem o to připojovat se k velkým teplárnám, nebo je dneska ten trend spíš stavět si nějaké své malé zdroje?
To je otázka těch alternativ, který jsou k dispozici. V teplárenství se poměrně v odborné veřejnosti používá pojem takzvaný substituční ceny, což je právě cena, za kterou by si ten teoretický malý zdroj mohl postavit něco pro sebe, aby se odpojil. Myslím si, že dneska ta substituční cena je tak někde určitě nad těmi zdroji, které používají uhlí. A samozřejmě, protože primárně to jsou plynové kotelny, tak je to někde na úrovni toho alternativního zdroje. Čili ne, že bychom v těch uhelných zdrojích, kterými provozujeme, nestačili vyplňovat přihlášky, ale tu a tam se někdo najde, kdo speciálně po té situaci roku 2022, kdy to byla šílená přestřelka, tak přece jenom si řekli, to uhlí je domácí, je lokální, je to zatížený nějakým inflačním vlivem, ale nestane se, že se prostě strojnásobí. Takže v té souvislosti my jsme určitě nějaký zájem monitorovali. Já mám podobné informace, ty teplárny, které dělají teplo z plynu, z plynu, z biomasy nebo z uhlí a tudíž ty ceny tam tolik nerostly, tak tam ten zájem o to připojování třeba těch stávajících jaksi bytových domů, které měly třeba plynový kotel, tak a chtěli vlastně uniknout z toho extrémně drahého plynu, tak tam ten zájem byl jednoznačně. Mně možná napadá, že to je dobrá příležitost trošku si popsat, jak ten trh vlastně funguje, nebo jak těžké je se připojit, protože že jo, když to srovnáme s elektřinou, tak tam předpokládám, člověk si teda jako změní distributora nebo něco takového, ale vlastně jsou připojeni všichni. No, distributora si nezměníte, distributora máte právě dodavatele. Změníte si dodavatele. Ten se má ty dráty a ten je pořád stejný, ale samozřejmě relativně lehce si změníte toho, kdo vám jaksi dodává tu elektřinu. A v tom teple to tak samozřejmě nefunguje, tam jaksi je to otázka, že si musíte opravdu fyzicky připojit na ty roury a když změnit si i tu technologii v tom domě, když tam máte třeba plynový kotel, no tak musíte si to předělat na předávací stanici. Na druhou stranu není to nějaký jako velký problém, opačně je to mnohem složitější, protože si musíte třeba udělat komín, což není tak úplně jednoduché v řadě případů. Když přecházíte na to teplo, tak žádný komín nepotřebujete, takže takové ta technologická změna zase není nějak jako výrazně komplikovaná. Nepotřebujete víc místa, vejde se určitě ta předávací stanice do místa, kde byl ten kotel. Takže ta technologická změna není nějak jako zase zásadně náročná, ale není to tak, že jenom jako napíšete, že chcete jiného dodavatele a vlastně lusknutím prstů se vám to změní. Ono je to ještě tak, že když jsem mluvil o těch povinnostech, které musí centrální teplárny plnit, tak je to, že samozřejmě plně podléhají příslušní legislativě. Je to především energetický zákon, který v podstatě říká, že když odběratel splní technické podmínky a je připravený uzavřít smlouvu, tak jste povinen ho připojit. Takže mnohdy i se odběratele připojí velice jednoduše, protože ten centrální systém má zájem na rozšiřování portfolia odběratelů, tam samozřejmě, kde to má ekonomický smysl, protože to, co se děje v poslední době, to jsou energetické úspory. A ty energetické úspory znamenají, že ty poklesy tepla se meziročně opravdu významně dějí, ať už z titulu šetření na stranách odběratelů nebo opravdu masivního zateplení, kterého jsme byli v nedávné minulosti svědkem, anebo i změny u těch průmyslových odběratelů, kdy prostě ta energetická náročnost výroby v České republiky ty odběratele prostě vyžene a jdou někam do lokalit, kde nejsou podobně zatížení. Vy jste natěkl ty úspory, loni se o tom hodně mluvilo, že byly takový ty, na co potřebujete doma mít 23, tak vlastně 19 je dost a podobný. Když jste četli komentáře, tak to bylo docela peprný. Jsou nějaký data vlastně, jestli se ty úspory v uvozovkách staly, anebo jestli, protože že jo, asi se shodneme, že ta cena je často ta nejlepší motivace k něčemu takovému. Já si myslím, že to do značné míry nebylo až tak jenom tou cenou, ale bylo to třeba i tou informační kampaní, protože ty zkušenosti jsou takové, že výrazně šetřili i lidi u tepláren, který v podstatě měli velmi nízkou cenu tepla a ani vůbec nezdražovali nebo jenom minimálně. Jo. I tam se jako potkali s velkýma úsporama.
relativně velký mají. Takže si myslím, že velký vliv na to měla, jak řekněme, ta mediální kampaň, že neustále, jak si do těch lidí to ta vláda tlačila, což na druhou stranu, jako, já to nekritizuju, já to jenom konstatuju, že to prostě mělo vliv jakoby, možná i větší než ta vlastní jako úplně cena. A ten dopad je poměrně výrazný. My jsme tam někde řádově na 12% úspor, jaksi meziročně. V tom roce 2022, rok 2023 zatím nevíme. I když se vyvíjí zatím dost katastrofálně, hlavně co se týče teda počasí, protože v září se vůbec netopilo, v říjnu jsme někde na 60%, jako co se týče náročnosti na vytápění toho obvyklého průměru. Takže za letošek, pokud se zkombinují ty úspory a zkombinuje se teďka ten extrémně teplý podzim, tak možná budeme proti roku 2021 o čtvrtinu dole s dodávkou tepla. Teď se vím o domácnostech, samozřejmě ten mistr funguje úplně jinak, ten jako není závisí na počasí a tak dále, ale pokud to jak se takhle doběhne ten podzim a nepřijde třeba v prosinci nějaké extrémní ochlazení, tak zatím směřujeme teda k obrovskému propadu celkově spotřeby tepla v České republice. Má na to vliv jednak to počasí a jednak to, že ty lidi ještě pořád si myslím, že šetří. Otázka je, jak se to bude vyvíjet dál, protože ty úspory jako nevznikly, dlouhodobě je tady trend, že zateplování, si okna a tak dále, zateplují se ty paneláky, to samozřejmě běží dlouhodobě, ale tady ten skokový pokles byl daný jednoznačně změnou chování, že lidi prostě si stáhli ty termostatické hlavice a samozřejmě těžko říct, jak se budou chovat dál, jestli zase časem, až je přestane jako přibíjet k zemi ta obrovská inflace a vlastně zase začnou růst reálné mzdy, tak jestli zase ty termostaty jako posunou o 2 stupně nahoru, anebo jestli vlastně tady ta změna bude trvalá, což se jako obtížně nějakým způsobem predikuje. Z praxe, jestli pan Hájek komentoval změnu k roku 2021, tak vlastně jestli řekl 21%, tak je to v podstatě rozdělený na půlky. I ten rok 2022, když se uděláte proti nějakému výhledu 2023, tak z titulu těch úspor i z titulu pozdního nájezdu té topní sezóny teďka roku 2023, která je minimálně o 3 týdny bude kratší, tak je tam zase v průměru zhruba 10% propad proti tomu roku 2022. Jenom možná, ať si trošku nacítím vaší perspektivu. Co to znamená vlastně pro teplárny, že to šlo dolů? Je to jako vlastně, že lidi u vás teda, když to tak jako řeknu, mají pohodu a musí se vyrábět méně tepla, nebo co to vlastně znamená? No na jedné straně samozřejmě ušetříte teplárna za palivo, ušetříte ty povolenky, které se jakoby pálí obrazně řečeno s tím palivem, takže ušetří, řekněme, ty takzvané proměnné náklady, ale zůstanou ty stále náklady, protože těch zaměstnanců má pořád stejné odpisy třeba toho majetku a tak dále. No a tyhle ty stále náklady potom se ale rozpočítávají do menší dodávky toho tepla. Takže v konečném důsledku to vede jako k nárůstu ceny logicky, jakoby ten pokles. Jako zejména, když je takhle výrazný, protože proti tomu ta teplárna může dělat nějaká úsporná racionalizační opatření a tak dále, ale jako vyrovnat čtvrtinový pokles nebo 20% pokles jako je jako tímhle způsobem jako velmi obtížné. Jeden vliv je určitě naprostý souhlas těch stálých nákladů a potom druhý vliv je vliv ztrát. Ty ztráty v distribučním systému v dodávce tepla, kdybych to měl na něčem přiblížit, představte si, že někam posíláte autobus, který má svoje náklady s tou dopravou a jestli tam dáte jednoho člověka nebo 20 lidí, ta cesta stojí furt stejně. A i takhle funguje ta distribuční soustava, která má nějakým, řekněme, konstantním způsobem popsaný ty ztráty, ale jestli ta dodávka na konci té sítě významně klesá, tak ten vliv těch ztrát se prostě násobí. Vy jste říkali, že odhadnout situaci do budoucna je extrémně složitý, protože je to hlavně o tom uživatelském chování nebo spotřebním chování, který se těžko předpovídá. Přece jenom jsou už nějaký výhledy, jaká cena tepla bude za rok, za 2, za 5? Tak to by se potřebovali jako křišťálovou kouli. Pokud se máme bavit o příštím roku, tak ani tam ještě nemáme nějaký opravdu jako podrobnější informace, abychom tady byli schopní k tomu něco říkat jako v tuhle chvíli podrobnějšího. Nicméně ještě donedávna jsme si mysleli, že by mohly ještě jaksi klesnout ceny tepla z plynu.
Teď už si to úplně nemyslíme, protože regulační úřad oznámil jako velmi dramatické 40% zvýšení těch cen za tu rezervovanou kapacitu v distribučních soustavách. Ono to sice jakoby je menší část té celkové ceny, protože větší část je ta komodita, nicméně pokles té komodity už řada tepláren vlastně do těch cen tepla promítla a vlastně zlevnili už v průběhu letošního roku. To znamená, že teď vlastně na ně dopadne tady to výrazné zdražení těch, řekněme, regulovaných cen. Pokud se nám ještě teda nepodaří přesvědčit energetický regulační úřad, aby ten svůj přístup ještě přehodnotil, k tomu se možná ještě dostaneme. Takže u toho plynu jako tam čekám spíš jakoby stagnaci, nebo někde může být i pokles, záleží na tom, kdy ta teplárna se třeba překlopí do nového kontraktu, jestli třeba měla nakoupen na celý letošní rok, nebo jestli nakupuje průběžně a tak dále. Tam jakoby jsou různé strategie těch nákupů toho plynu. Ale jak si určitě tam nečekáme nějaký výrazný nárůst u toho tepla z plynu. U toho ceny tepla z uhlí, tam zatím, co mám informace, tak v podstatě všude ty ceny tepla porostou. Někde o inflaci, někde i výrazně víc. Tam je totiž se v situaci, že neúplně malá část těch uhelných tepláren vlastně v podstatě do těch cen vůbec nepromítla nebo jenom minimálně promítla ten nárůst nákladů, který byl pro letošní rok. To znamená, oni tu cenu jakoby drželi nebo ji částečně navýšili, ale rozhodně výrazně méně, než byl skutečný růst těch nákladů a prostě využili toho, že byla vysoká cena elektřiny a v podstatě to teplo, jako bych řekl, zadotovali vlastně jako uvnitř té firmy. No a teďka ty ceny elektřiny výrazně klesají už pro příští rok, takže tady ta dotace vnitřní jako už není tak zdaleka tak jednoduchá, takže i tohle jako vede k tomu, že vlastně je tam nějaký, jako bych řekl, opožděný nárůst těch cen toho tepla z uhlí. Bych se zase vrátil i k té povolence a k zemnímu plynu. To jsou typicky komodity, které mají dneska obchodovatelnost na burze, kde prostě každý den vidíte, jakou to má cenu. A ta strategie nákupu těchto komodit je naprosto zásadní pro finální náklady potom, který dodavatel tepla musí přenést na odběratele tepla. Takže jestli kupujete plyn před měsícem nebo za měsíc, má naprosto zásadní vliv a klade to prostě vysoký nároky potom na management těch společností, aby opravdu takovéhle komodity sledovali a optimálně se snažili trefit do nákupu. Jenom k tomu vlastně napadá, že jste říkal, že je to hodně o tom managementu, o té strategii nákupu a tak dále, nicméně už jsme trošku naťukli, že pro lidi není úplně jednoduchý změnit teplárnu třeba, že jo. Jakým způsobem to vlastně jako funguje tržně, vlastně, že odběratelé jsou trošku zavázaní k té teplárně a teď jako vlastně čekají, jak šikovný management nebo nákup teplárny je. Ono, teplárnu nezměníte. Teplárna je pojem, který se používá pro ten centrální zdroj, který víceméně obsluhuje vždycky nějakou uzavřenou lokalitu, specifické město. Tomu se říká teplárna, centrální zdroj zásobování teplem. To znamená, ta alternativa, která se může nabízet při úvahách pro odpojení, je nějaký lokální decentralizovaný zdroj. Ať je to plynový kotlík, nebo tepelný čerpadlo, nebo nějaká malá kogenerace. To je potom ten způsob odpojení od centrálního topení. Takže to, co jsme tu říkali, je to prostě nějaký legislativní proces, jestli to je na stavební řízení nebo na stavební povolení, nebo na nějakým jiným způsobem uchopený prostě řízení. Musí se tam nějaká, řekněme, papírová práce odvíst a potom se může stát ať už to připojení, anebo to odpojení. Vy jste zmínil i ten energetický regulační úřad. Já vím, že v médiích před několika dny proběhla ta zpráva, že se bude zásadně zvyšovat asi všechny ty složky. Většina lidí asi vnímala hlavně tu regulovanou složku elektřiny, ale vy jste říkal, že vlastně u toho tepla je to obdobné. Pojďme si možná trošku říct, z čeho se skládá ta cena tepla. Protože je to teda taky nějaká regulovaná a neregulovaná část. Ne, není. V tom teple my máme regulované všechno, na rozdíl od elektřiny a plynu, kde vlastně je tam ta složka, která je tržní, to je ta takzvaná silová elektřina, nebo ta komodita toho plynu, a ten zbytek, ta distribuce, nebo řekněme, ty síťové poplatky, bychom to řekli, tak ty vlastně reguluje energetický regulační úřad, tak u nás je věcné usměrňování na všechno.
To znamená, my v podstatě tvoříme tu cenu ze dvou vlastně složek a to jsou oprávněné náklady a přiměřený zisk. A obojí dvojí vlastně podléhá té cenové regulaci, takže my si tam nemůžeme dát jako libovolné náklady do těch cen tepla, ale jenom ty, které jsou jaksi určené v cenovém rozhodnutí, které tam můžeme promítat, a pak máme v cenovém rozhodnutí stanovený přiměřený zisk nějakým jaksi ve vztahu k aktivům, které ta firma prostě provozuje. Takže my jsme vlastně jako svázaní 100%. Jsme trochu jiné situaci, protože každá ta teplárna je, jak si bych řekl, individuální, takže my to nemáme tak jako v elektřině a v plynu, kde tu cenu distribuce ten regulační úřad nastavuje vlastně dopředu, jakoby ex ante, říká, bude to takovéhle číslo. U nás my jsme kontrolováni vlastně ex post, takže my máme nějaká pravidla, jak tu cenu můžeme tvořit, co tam můžeme promítnout, a pak vlastně úřad zpětně kontroluje třeba i na podnět někoho, kdo má pocit, že jsme příliš zvedli tu cenu a třeba se mu to nelíbí, tak vlastně úřad zpětně potom kontroluje, jestli jsme dodrželi vlastně ty pravidla té cenové regulace, nebo může každou tu teplárnu vlastně zkontrolovat, jakým způsobem udělala tu kalkulaci té ceny tepla. Pro zajímavost, v případě, že tam energetický regulační úřad při takovéhle kontrole najde neoprávněný náklad, tak vy ten neoprávněný náklad musíte vrátit těm odběratelům a v té výši dostanete pokutu a ten energetický regulační úřad je oprávněný kontrolovat 3 roky zpátky ty ceny tepla. Mm-hmm. Takže tady to zvýšení o 40%, o které jste se bavili, je vlastně to zvýšení té v úzovkách tržní ceny. Plynu je to ta distribuce plynu, je to zvýšení té regulované složky, což je vlastně to, co má pod kontrolou regulační úřad. A my máme jaksi zásadní problém s tím, že regulační úřad vůbec jako doteďka vlastně neřekl, jako co ho k tomu vedlo. Což já pokládám jako za neuvěřitelné. Když je tam takhle obrovský nárůst, tak bych čekal, že teda regulační úřad řekne, jsou to tyhle položky, tyhle důvody, proč ta cena, nebo proč ta regulovaná cena takhle zásadním způsobem roste. U té elektřiny, protože se o to zajímají novináři, tak už nějakým způsobem byli nuceni to nějak aspoň částečně rozklíčovat, co se tam děje, ale u toho plynu v podstatě vůbec. Jo? My jsme teda se na ně dokonce obrátili už i dopisem na pana předsedu, protože se nám opravdu nelíbí, že úřad se chová takhle absolutně netransparentně a chceme teda vědět, co se tam děje, protože samozřejmě to má dopad na naše zákazníky i na nás a co si myslíme, že se tam reálně odehrálo, nebo co je vidět z těch čísel, protože my tím, že neznáme ty důvody, úřad to nekomentoval, tak se můžeme jenom dohadovat z těch čísel. No a v těch číslech vidíme, že je obrovský nárůst přepravy plynu pro tuzemské zákazníky. To plynárenství funguje tak, že máte přepravní soustavu, to je vlastně, tam se přepravuje plyn po celé republice a pak máte tu distribuci, kde už to jde vlastně potom z té přepravní soustavy k tomu konkrétnímu zákazníkovi. Takže ta přeprava, to jsou ty vysokotlaké plynovody, které vedou napříč republikou a kde velká část vlastně toho plynovodu se používala pro tranzit plynu. Ten tranzit plynu zásadně poklesl s tím, jak jsme přestali brát plyn z Ruska a tak dále, tak vlastně přes nás přestalo a i jak si ostatní státy omezili to Rusko nebo úplně zastavili, tak přes nás jako přestal ten plyn téct, nebo ten tranzit se dramaticky snížil. No a jak to vypadá, tak zřejmě regulační úřad prostě část těch aktiv prostě přehodil, vlastně ty, která jsou určena dlouhodobě pro tranzit a i v rámci metodiky cenové regulace jsou určena pro tranzit, tak zřejmě regulační úřad je přehodil vlastně na tuzemské zákazníky, s čímž máme teda zásadní problém. Je to jenom, byste měli představu, tak ta přeprava pro tuzemské zákazníky, to znamená pro ty distribuční společnosti, které vlastně platí tu přepravu a pak sami to promítají do těch distribučních poplatků, tak to vzrostlo o 100%, nebo to vlastně na dvojnásobek prostě. A ten nárůst je tam ty společnosti v letošním roce platí 1,8 miliardy za tu přepravu, nebo za tu kapacitu v té přepravě. Pro příští rok by měly platit 3,8 miliardy, to znamená 2 miliardy navíc. Jo, takže tu představit, že tam regulační úřad přihodil 2 miliardy, byť pan předseda regulačního úřadu všude běhá a vypráví, že regulační úřad udělal maximum, aby uspořil a že ho drží ta metodika té regulace. A tady najednou jako přihodí 2 miliardy, tak prostě si myslím, že by to nějaké vysvětlení jako vyžadovalo. V minulosti ty pohyby těchto kapitol byly, řekněme, inflační. Aha. Tohle to definitivně není nějaká inflační úprava. Já si myslím, že je zajímavý
že vlastně, když to takhle vysvětlujete, tak je z toho celkem jasný, že to ve výsledku teda zaplatí vlastně zákazníci. Že to není tak, že teda teplárnám se sníží zisk, ale ty to prostě přenesou do té ceny a zaplatí to v podstatě lidi. 2 miliardy, které dostane navíc prostě provozovatel přepravní soustavy. Ono to bude víc než 2 miliardy, protože to se týká jenom těch distribučních soustav, pak jsou ještě přímo připojení zákazníci k přepravní soustavě, kterým taky ta cena roste, ale řekněme 2 miliardy. No tak to se promítá potom do těch distribučních poplatků za ten plyn, což evidentně je jeden z důvodů, proč zrostly o 40%, tak výrazným způsobem. Těch důvodů tam asi bude víc, ale my prostě neznáme, protože úřad jaksi nekomunikuje. No a tím, že nám se zdraží ta distribuce plynu, tak my zase tohle je pro nás oprávněný náklad, který my zase jako pošleme do cen tepla. Takhle ten řetězec zkrátka funguje. To mě možná napadá, funguje to české teplárenství v kontextu evropského teplárenství podobně? Dá se koukat někam pro inspiraci, nebo víte co, je to vlastně české teplárenství ve své pozici jiný? Tak my jsme, řekl bych, jako jedna z té Evropě patříme, řekněme, neřekl bych nějakým teplárenským velmocem, ale k zemím, které to teplárenství mají opravdu výrazně rozvinuté a myslím si, že je to velká výhoda. Upřímně řečeno. Dneska třeba teplárenství objevuje ta západní Evropa. Ono historicky má samozřejmě velmi rozvinuté teplárenství celá Skandinávie, ať je to Švédsko, Finsko, Dánsko. Ale není to tak, že by západní Evropa teplárenství neznala. Velká města v bývalém západním Německu, ať už je to Mnichov nebo Frankfurt nebo třeba Hamburg, tak mají velké soustavy zásobování teplem, takže i v Porúří je obrovská soustava zásobování teplem, takže není to něco, že by tam to teplo neznali, ale přece jenom jako ten podíl je tam výrazně nižší. Ve Francii mají taky dálkové teplo. Jo. Byť zase ten podíl je menší než jakoby procentuální podíl domácností je výrazně menší. Severní Itálie má dálkové teplo. To se taky moc neví, že v Miláně je soustava zásobování teplem. Jo. Takže není to nějaký jako unikát pro východní Evropu, což se často jako úplně mylně novináři píšou, že je to tady jako nějaký východevropský unikát, jako pozůstatek sovětského impéria a tak dále, tak to samozřejmě není. No a třeba to Německo dneska má ambiciozní plán, protože to teplárenství je jeden z těch klíčových jako nástrojů pro dekarbonizaci do budoucna, protože umí využít spoustu jako různých druhů obnovitelných zdrojů, které na úrovni toho jednoho domu prostě nevyužijete. Tak Německo dneska má plán připojovat ročně 100 000 budov na dálkové teplo. A když se jim to bude dařit, a mají na to i dotační programy a prostě velmi opravdu tlačí na ten rozvoj toho dálkového tepla, tak oni dneska mají 14,5% domácností na dálkovém teple. A když budou mít tenhle ambiciozní program poběží do roku 2045, tak budou mít 40% domácností na dálkovém teple. Což je to, co my máme teď. Mm-hmm. Čiže Česká republika má 40%. Ano, necelých teda, je to téměř 40%. Takže jenom tím chci říct, jako, že my vlastně máme obrovskou výhodu, ke které to Německo se bude dopracovávat jako roky. Jo. A teď jde jenom o to, abychom to samozřejmě ten sektor má řadu jaksi problémů, už tím, že máme velký podíl uhlí, kde je prostě tlak na to, aby jsme se ho zbavili, tlačí se na to zejména tou povolenkou, tak samozřejmě máme spoustu jaksi problémů ve smyslu, že budeme muset udělat obrovské investice do budoucna a ten sektor jako moc modernizovat, ale už to, že ty roury tady existují, že ty vlastně jsou připojené, tak vlastně z hlediska té budoucnosti je prostě obrovská výhoda ve skutečnosti ve srovnání s těmi zeměmi, které teprve budou potřebovat ty sítě budovat, jako je třeba i Nizozemí má taky velký program na rozvoj dálkového vytápění, protože historicky měli svůj plyn, takže tam vlastně všechno bylo na plynu, dneska jim plyn došel, že jo, a najednou zjišťují, že vlastně to dálkové teplo by taky potřebovali. Takže v té západní Evropě jako to, co vidím, je obrovský jako rozvoj v řadě zemí, ve Francii a tak dále. Tam, kde historicky to teplo jako příliš jako moc nepěstovali, tak najednou se touhle cestou vydávají, a my vlastně ten podíl tady máme velmi slušný, jde jenom o to vlastně udělat transformaci toho sektoru a jak si přizpůsobit ho těm novým podmínkám. Je zajímavý, že já bych si skoro laicky myslel, že ten trend půjde naopak a každý si pořídí domů teplné čerpadlo nebo něco takového, ale ty výhody teda toho centrálního vytápění jsou, předpokládám, prostě v těch úsporách z rozsahu. Je to tak. Prostě když máte velký zdroj, tak
No, ono v tom Německu přišli na to, že ta představa, že si každý domů pořídí tepelné čerpadlo, prostě nebude vůbec fungovat. A nebude fungovat ze 2 důvodů. Za prvé, protože tu elektřinu nedostanete do toho města, protože tam jsou nějaké rozvody elektřiny a ty nejsou nafukovací, mají prostě nějakou kapacitu a zvětšit ty rozvody jsou extrémní investice. Za prvé, se musíte to město rozkopat. Takže to nejde udělat z roku na rok. Je to spíš na desetiletí, jako zvýšit nějak zásadně kapacitu těch elektrických sítí. Jo, takže to byla jedna věc, že oni vlastně zjistili, my potřebujeme do těch měst dostat jako to dekarbonizované teplo, ale přes ty dráty to úplně nejde. Jo. Navíc ty dráty budeme potřeba pro elektromobilitu a pro další jaksi účely, takže tam moc prostor pro to, abychom tam tlačili tu elektřinu do vytápění moc není. To je jedna rovina. A druhá rovina je, že potom vám to vytváří obrovskou jako špičku v té síti, která se velmi obtížně zvládá. A když si vezmete, že třeba tady pražská soustava zásobení teplem má to maximum někde okolo 1000 MW, tak kdybychom to měli dělat z elektřiny, tak potřebujeme další blok jakoby Temelína. Jo, jenom pro Prahu, tady jenom kdybychom nahradili tady jednu soustavu jako takhle na tvrdou elektřinu. Takže ono to opravdu prostě ta elektrifikace, nic proti ní, jako je to v zásadě v pořádku, tam, kde jsou rodinné domky, tak tam určitě nebude snaha to připojovat na dálkové teplo, tak klidně, ať jsou tam tepelná čerpadla, ale ten prostor ve skutečnosti není tak velký a rozhodně nebude fungovat to, že všichni si dají tepelná čerpadla. To ta síť nemůže v životě si prostě unést. To, co platí pro elektriku, úplně stejně platí i pro plyn. Jo. Zase ta soustava není tak rozsáhlá, aby nějakým způsobem byla schopná pro ty alternativní domovní kotelničky ten plyn dostat. A kromě toho, že potom ještě samozřejmě ne každá lokalita, která dneska je na centrálním topení, tak řekněme, má tu kupní sílu, aby si takovýhle zdroje dokázala financovat. Jo. To znamená, mnohdy by se potom ty města dostaly do situace, že v případě krachu centrálního topení, tak v podstatě není řešitelný tu soustavu potom přetransformovat do sítě lokálních zdrojů. Ještě k těm plněním povinnostem, co musí ten centrální zdroj plnit. Představte si jeden velký komín, který má na sobě kontinuální měření emisí a plní ty nejpřísnější normy. A vedle toho si představte potom síť domovních plynových kotelniček, který prostě žádnou kontrolu emisí, kromě účinnosti, samozřejmě, že to jsou sofistikované technologie a tak dále, ale ať už se bavíme potom o emisích přímo do toho komína, tak v tomhle případě se musíme bavit i o emisích, které prostě v té lokalitě zůstanou. A takováhle síť prostě plynových komínků, co to do té lokality přinese, je-li nějakým způsobem třeba v údolí. Vy jste zmínil i to téma vlastně modernizace. Já jsem někde našel, že do modernizace tepláren by mělo mířit asi 90 miliard. Možná dobrá otázka, odkud ty peníze jdou a na co budou použity? Tak těch 90 miliard je objem dotací z modernizačního fondu. Není to teda celý 90, to asi 87 miliard. A jsou to prostředky, které by měly být vyčleněny jako dotační prostředky vlastně na tu modernizaci. V českém teplárenství předpokládáme, že z rozhodující většiny odejdeme od uhlí od roku 2030. To uhlí se něčím musí samozřejmě nahradit. Předpoklad je, že se to bude nahrazovat v první řadě tedy domácími zdroji, což je biomasa a komunální odpad, případně třeba teďka v Českých Budějovicích se rozjel projekt na dodávky tepla z jaderné elektrárny Temelín a tak dále, takže těch možností je víc těch domácích zdrojů, řekněme. Objevují se i nějaké návrhy na velká třeba tepelná čerpadla, která dokážou využít třeba teplo z čistírny odpadní vody, kde vlastně vy tu vodu vyčistíte a potom ji pustíte do řeky, ta voda má 15 stupňů, když tam dáte velké tepelné čerpadlo, tak vlastně jste schopni tu vodu ochladit třeba na 4-5 stupňů a to teplo z té vody vlastně použít v té soustavě. Takže těch možností, těch zdrojů je více, ale nebude to evidentně stačit, takže ten zbytek potom budeme muset nahradit zemním plynem, případně biometanem. Česká republika má velký program, vlastně velké ambice v rozvoji tady toho zdroje, to znamená vlastně vyčistíte ten bioplyn na kvalitu zemního plynu a pustíte ho do plynárenské soustavy a přes tu plynárenskou soustavu ten plyn zase doteče třeba do té teplárny, která si ho koupí, takže i tohle je další cesta. Čili tady ta transformace celkově, my dneska počítáme s tím, že bude stát zhruba 200 miliard korun,
Takže těch 87 miliard nám nejspíš stačit nebude, takže už jsme signalizovali na Ministerstvo životního prostředí, že budeme potřebovat spíš 100 miliard korun. Jak si na ty investice do té modernizace. Takže je to samozřejmě obrovský balík peněz, je to obrovsky nákladné, je to velká výzva nejenom se týče těch peněz, ale i třeba vlastně organizačně vůbec zajistit ty dodavatele, zajistit jaksi ty projekty, jako vůbec tu projekční činnost, aby to vůbec někdo vyprojektoval ty nové zdroje. Protože dneska projektant je prostě velmi úzkoprofilové zboží, protože všichni mají plné ruce práce, protože zuřivě projektují prostě všechny ty rekonstrukce v těch teplárnách. Takže je to jako v podstatě největší projekt za v podstatě vzniku teplárenství, jo? Protože my tady vlastně půlku tepláren budeme víceméně do značné míry stavět jako znova. Jo? A ještě navíc ne na zelené louce. Ono by ve skutečnosti bylo snazší mnohdy tu teplárnu postavit na zelené louce, ale to nejde, protože musíte pořád zajistit tu dodávku tepla. Takže musíte vlastně provozovat ten stávající zdroj a do toho, jak se dělá tu modernizaci a stavět třeba někde nový kotel a podobně, ale ta stávající technologie musí nějakým způsobem pořád fungovat, aby zajistila tu dodávku tepla. Takže to je ještě komplikovanější, než kdybychom to stavili na zelené louce, tak by to paradoxně bylo jednodušší a nejspíš i levnější, ale tuhle možnost nemáme. Ta energetika a teplárenství to byl vždycky takový běh na delší trať. I třeba proto teplárenství je to uchopený tím, že energetický regulační úřad předepisuje, jak dlouho tu technologii, kterou investujete, musíte odepisovat a ne kratší dobu. Mnohdy na tu technologii je 30 let. Přitom, jak ten svět je teďka a speciálně v těch komoditách tak volatilní, dělejte v tuhle chvíli nějaký strategický rozhodnutí. Souhlas, že jsou technologie na využití bioplynu, na využití možná někdy vodíku, tepelný čerpadla a tak dále. Ale ta teplárna vždycky je a bude i v tom konkurenčním prostředí, kdy tam ty alternativy lokální vždycky budou. A dělat dneska strategické rozhodnutí, kdy se mění ten legislativní svět, kdy se mění ten technologický svět, ať už pozitivně směrem k novým technologiím, anebo negativně opravdu k tomu, že ty dodavatelské struktury prostě nefungují, nejsou na to dimenzovaný, je velice složitý a dneska opravdu ten management tepláren stojí před zásadníma úkolama, jakým způsobem ty teplárny dát posunout. Jeden příklad z praxe, některé elektrárny si určitě naplánovali prostě plynový kotle, vysoutěžili je, možná na to dostali dotace, prásk, přijde krize, ať už byla způsobena čímkoliv, jestli to byl špatný plán rekonstrukce německého energetického hospodářství anebo konflikt na Ukrajině. Těch jevů ty jevy se koncentrujou a v tuhle chvíli opravdu, jestli jste si nějaký ten plynový kotel prostě chtěl koupit, tak to zastavíte. Velice složitý prostředí. No, já bych ještě k tomu řekl, že jako odpověď na to je prostě diverzifikace. Jo? Protože to riziko, já naprosto souhlasím, že to riziko obrovsky vzrostlo a vůbec nevíme, co se zase jako může kde stát. Jo? Pak zase v té biomase zase máte třeba prostě kůrovcovou kalamitu, která vám pokácí ty lesy a takže chvilku je toho dřeva obrovský přebytek, ale pak zase není, protože ty lesy už jsou sežraný, takže ono jakoby vlastně každý ten zdroj má nějaký prostě rizika. Není to tak, že jakoby máte něco, co je jako perfektní. Čili ta odpověď je prostě diverzifikace, ale ty teplárny to v zásadě jako umí. Jo? Zatímco doma těžko budete mít jako 4 různé kotlíky na různá paliva a tepelné čerpadlo, tak v té teplárně to vlastně není zase až takový problém tu diverzifikaci tam udělat. Jo? Takže to, co dneska my vidíme, že i třeba malé teplárny prostě v Písku, malé město, nebo třeba v Ostrově, tak prostě mají biomasu, mají uhlí dneska, mají plyn, řeší třeba tepelné čerpadlo nebo elektrokotel, jo. Prostě mají tam jako neuvěřitelné množství technologií, což ještě třeba před 10 lety by nám připadalo jako sci-fi, tak dneska zbytečný plýtvání možná říkat. Vlastně možná i trochu plýtvání. Tak dneska je to prostě realita, jako řekl bych skoro jakoby nutnost i. A oni potom si můžou každý rok vlastně vybrat, jestli pojedou víc třeba na biomasu, když zrovna je, nebo pojedou víc na uhlí, nebo víc na plyn. Prostě mají jako velkou potom flexibilitu vlastně to palivo v průběhu toho roku, jak si ne, že by ho třeba úplně vypnou nějaké to palivo, ale prostě můžou do značné míry jako ovlivnit, z čeho to teplo vlastně budou vyrábět a tudíž samozřejmě vždycky si vyberou to, co je prostě momentálně nejlevnější.
Souhlas, ale v případě, že do takovéhle strategie jdete, tak je to extrémně investičně náročný. A stojíte tam bez garance toho, že ten odběratel tepla u vás zůstane. Vy v té konkurenci cenový vždycky budete, přijde dotační program na masivní podporu, já nevím čeho, a v tu chvíli to může spadnout jak domeček z karet. Takže pokud si z toho trošku já něco beru, tak to, co vy byste chtěli, je asi určitá předvídatelnost, nebo jako nastavený pravidla trošičku dál dopředu. Tak se tady smějeme, protože jako jediná jistota, kterou máme, je absolutní nejistota v té energetice. Jo. A obávám se, jestli to hned tak vůbec nezmění. Jo. A bohužel ta nejistota není zdaleka jenom jako to, co se děje na těch mezinárodních trzích, nebo obecně prostě ta geopolitická situace, která se dramaticky zhoršila oproti 90. letům. Ten svět je prostě výrazně méně bezpečné místo pro život dneska. To nemyslím jako Česká republika, byla prostě globální. Ale jaksi druhý obrovský problém je prostě evropská legislativa, která je jako nesmírně obtížně vlastně předvídatelná. Mnohem ještě méně, než to, co se děje na tom trhu. My třeba teď jsme jako měli obrovský boj o to, kdy prostě Evropský parlament vymyslel, že jakákoliv biomasa z lesa už nebude udržitelná a že ji nebudete moc prostě jako pálit a využívat teda to teplo, jako pro výrobu tepla. To prostě byl seriózní návrh, který dost dlouho žil jako v Evropském parlamentu. Nakonec se to podařilo nějakým způsobem dohrát tu směrnici o obnovitelných zdrojích tak, že tedy se z toho vlastně vyloučilo jen to kvalitní dřevo, které má prostě, jak si řekněme, materiálové využití, ale to tam nevadí, my v těch teplárnách pálíme vlastně odpad, což jsou ty zbytky, ty větve prostě po té těžbě, takže to nějaké materiálové využití příliš nemá, čili že nakonec to dopadlo relativně jako rozumným výsledkem, jo. Ale chvíli to vypadalo, nebo dost dlouhou dobu to vypadalo úplně šíleně, že vlastně ty investice, které tady se udělaly, miliardové investice třeba do kotlů na biomasu, tak vlastně škrtem pera z Evropského, prostě z Bruselu najednou jako přestanou existovat, jo. Takže ten říkám ilustraci, v jaké nejistotě, tady kdokoliv, kdo se tady snaží něco investovat, tak v jaké nejistotě žije. Řekli byste biomasa, prostě ještě před 3 lety prostě všichni říkali, pojďte do biomasy, budeme chránit klima. Jenom technický komentář, proč se pálí ta biomasa, na to nemusíte kupovat tu povolenku. Jo. A ještě k té predikovatelnosti, jako naprostý souhlas, že ta geopolitická situace je prostě dramatická, volatilní a tak dále. Nicméně aspoň třeba od toho českého prostředí jsme si nějakou předvídatelnost zasloužili. Já v této situaci bych chtěl komentovat ten program pro podporu zákazníků v teplárenství. Česká vláda 21. prosince 2022 přijala usnesení, kdy ten program si schválili. Na to dokonce byla zajištěna v červnu notifikace Evropské komise, to znamená ten program, který měl přinést zákazníkům tepláren, ne teplárnám, zákazníkům tepláren 17 miliard na kompenzaci právě těch zvýšených nákladů po energetické krizi, speciálně toho roku 2022. Tak od toho června, kdy se získala notifikace, tak se nedělo nic a potom se v říjnu česká vláda rozhodla, že ten program zruší. Pánové, já vám moc děkuju za váš čas. Já si myslím, že zatímco ta elektroenergetika už pro spoustu lidí je trošičku čitelná, trošku chápou, jak funguje. Jsem hrozně rád, že jste mi přiblížili, nebo i divákům, posluchačům, jak vlastně funguje to teplárenství, protože zase většina lidí jenom předpokládám, že chce to teplo, ale vidět vlastně ty mechanismy zatím a ty výzvy zatím je, myslím si, velmi užitečný i pro to dělání těch budoucích rozhodnutí, takže díky moc, že jste se podělili o vaše vědomosti a díky za rozhovor. Děkuji za pozvání.